Zdravím příznivce mých komentovaných vycházek tady z Prahy 7 z Holešovic, odkud bych vás ráda pozvala na komentovanou vycházku po letenských sadech. K letenským sadům mám velice vřelý vztah, protože jsem zde strávila spoustu času při sportovním vyžití a také při fotografování. Letenské sady jsou u fotografů městské zeleně nebo výhledu na Prahu poměrně oblíbené. A upřímně řečeno se jim nedivím, protože výhledy na historické centrum města z Letné jsou ty nejpůsobivější. A my si těch výhledů během vycházky užijeme hodně, ale hlavním důvodem, proč jsem tady tu vycházku připravila, tak samozřejmě nebylo to, že se tady s vámi budu procházet a budeme společně koukat na město. Hlavním důvodem byla historie. Takže během té vycházky já vám budu vyprávět o tom, jak sady vznikaly, jak se v průběhu času měnily, jaké zajímavé stavby tady vznikly a jaké památky se zde nacházejí dodnes. Vycházka začíná u Chodkovy ulice a končí pak blízko Štrosmajeráku u kostela svatého Klimenta. Trvá 2,5 hodinky. Já mám tam pro vás připravené také malé překvapení. Vycházka se pořádá vždy na jaře a potom na podzim. No a vzhledem k tomu, že ty moje vycházky jsou omezené docela do počtu osob, tak doporučuji určitě zarezervovat místo předem. Takže já se na vás budu těšit a zatím se mějte.